Čau, já vás vítám u dalšího videa a mé jméno je Stick. Tady to je video ze hry Banana Eats. Už tady mám docela hodně progresu, jenom chci dělat takový jakoby challenge. Ale tady to bude první video, nebojte se. Budu tady hodně zmiňovat nějaké věci mezi gameplay a není to pre-recorded jako. Není. Není. What the Sigma? Tady tu mapu nesnáším. Jak funguje hardcore mod? No, v hardcore modu všichni máte jenom jedno srdíčko, nejsou tady lokry, nemůžete, což znamená, že se tady nikdy nemůžete schovávat. Je to těžký. Je to hardcore. Protože se to jmenuje taky hardcore mod. Je to v puse. Tak ten je totálně slepej. Tak ten je takovej slepuň. Týpek hraje s páskou přes oči, ne? I když nechci ho urážet, jo? Hele, pokud máte nějaký nápad, ale ne, já nesnáším Ghost Peel, já to nesnáším, ne, jo, takové. Ne, to nebudu říkat, protože pokud to řeknu, tak vím, že začnu lagovat a že hnedka, jak začnu lagovat, tak se mi tady portne. Vyloženě teleport. Takže já to fakt nebudu zkoušet. Fakt to zkoušet nebudu. Tak jo. Jinak můžete mi dávat nějaký prostě suggestions. Můžete mi prostě dávat nápady, jak to tady vylepšit. Jak udělat nějaký challenge a ty challenge potom natočím. A doufám, že tady ta pidi komunita bude docela velká. Začal jsem takhle můj kanál přeměnit do gaming kanálu. Nebudu vám říkat, co jsem byl předtím. Vždycky radši nemluvím o minulosti a pokud se mi to stane, pokud můj editor mě revealne, já ho zabiju. Jinak, kdybyste tady tu hru chtěli zahrát sami, jmenuje se Banana Eats 736. Okay. Potřebuju pamatovat. Ne, už nepotřebuju. OK? Všechny OK. 3, 2, 1. A zdrát. Exit. Pápa. Tak jo, tady to bylo naše první kolo. Tady to bylo docela rychlý. Jinak, můžete mi dávat nějaké věci. Když tak si potom můžeme zahrát i v pro serveru. To mám taky unlocknutý. Nechci flexit, jo? Nechci. To neříkám. Tady to jsou jen moje ženíčky. To fakt vypadá, jak kdybych flexil. Nejsem. Neflexím, jo? Jo, jinak. Takovej tip pro vás. Tady ty skiny můžou být very pricey. Tady ten skin byl kdysi jenom za kód a stojí 6500. To je insane. A já jich mám fakt hodně. Takže pokud přidají tradování, tak budu richest player in the whole game. Jsme v supermarketu. Supermarket je docela dobrý místo na to, jak malý je. Protože ano, malý se zdá jako nevýhoda, jenže je to velká výhoda. Ne. Oh,
Tak to bylo insane. Jako hele, pokud hrajete na serveru, kde je půlka lidí slepých, blindness level 100, tak to bude docela easy. Jo? Bude to docela hodně easy. Jenže pokud hrajete na těch pro serverech, kde nebudou určitě nějaký pro hráči, to nečekejte, ale budou tam lepší hráči. Jo? Budou tam lepší hráči. Tady ty ornamenty tak vám můžou dávat různý rewardy. Banana bonus. Neumím mluvit. To už vím. Je blízko, je moc blízko. A kde? Tady je. Tak málo. Tady ta technika je hodně známá, taky pěkně otravná. Mám to. Yes! Baby Christmas thief. Oh my god. Grinch. Baby Grinch. Tak to je. Já miluju tady ty baby varianty. Tady je hodně challenge. Jde tady dát hodně challenge. Jako třeba potom se tam můžete kouknout na nějaký z těch backpacků a dát mi ten nejhorší, který tam najdete. A nebo ten nejhorší skin, který tam najdete. Skin, třeba tady ten Catbox. Nevypadá jako špatný skin, jenže skiny, které jsou víc bílý, tak jsou víc viditelný. Jsou víc viditelný, jo? To jsou hodně viditelný. Ale skiny, které jsou méně viditelný, tak mají zase tu blbou výhodu toho, že jsou prakticky hubený. Takže hitboxy jsou stejně velký jako, já nevím, hitboxy normálního hráče. U těch velkých backpacků, tak to vás potom můžou vidět skrz lockery. Takže je to prakticky jako lockerless, což je hardcore mod. Ne. Exit opens in 3 minutes. Kam? Počkat, my hrajeme lockerless. Ne, nehrajeme. Já jsem jenom tupej. 11 minut. To už je docela hodně. Jo, mimochodem. Můj editor tak má hru ve Straktu. Gunstrike. Mám pocit, že se to jmenuje. Nevím. A docela hodí. Docela by se na tom něco hodilo. No, potom tak tady má ještě streamuje. Na Kiku nebo na Twitchi, teď nevím. Prostě to tady napiš. Tak jo. Nebude to pro tady to video všechno, ještě dohrajeme tady tu hru. Potom mi řekněte, co o tady té sérii myslíte. A možná vám dám shoutout. Fajn, dám tady střih a potom tak se uvidíme na další hře. Mezitím, co tady čekám, tak jsem si všiml tady toho.
tady tak si můžete kouknout, co vlastně, jaký všichni lidi to tady udělali. A takhle tak vám to tady přejedu. Můžete se kouknout na všechno. Jo, mimochodem, pokud byste chtěli i videa z Minecraftu, určitě sem dejte like. Videa z Minecraftu a z Robloxu jsou prakticky skoro to samý. Minecraft Bedrock edice, aby jsme si byli jasnější. Potom tak bych mohl ještě dělat videa z Melon Sandbox. Tam budu dělat nějaký story timey. Ale nebude to nic speciálního. Někdy tak tam budu dělat i nějaký jiný videa. Třeba rating všech zbraní nebo všech věcí. Tak jo. Jsme tady. Beru toto. Doufám, že v tom bude něco dobrýho, jinak si tě zdlaj. Doufám, že tam bude něco dobrýho, jinak to sežeru. Kde byste mě chtěli, abych hrál Banana Eats při tom, co jím banán, to bych mohl taky zkusit. Tak mi když tak řekněte. Pokud to chcete, tak můžete jít do komentářů a napsat banán. Jo? Tak jo. I hate you. Bam. A zdrát. A pak rychle utíkej. Na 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 na. Doufám, že dostanu copyrighta. La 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 la. No. Co to dobře bylo? Vy mi jako říkáte, že jsem tlustej. Vy mi jako fakt říkáte, že jsem tlustej. To si děláte ze mě. Vy mi jako fakt říkáte, že jsem tlustej. Vy jste takový. Oh. Oh. Lol. Tady to video je prakticky, jo, je to gameplay, ale je prakticky více takový seznamovač. Takže pokud máte něco, co byste chtěli, abych udělal, nejenom tady v Banana Eats, ale třeba i v nějakých jiných hrách, který jsem tady zmiňoval, dejte like a napište mi to do komentáře. Když tak potom pro podporu, tak můžete dát odběr a